Chutně a levně se dnes pokusil inspektor televize Nova uvařit naše babičky. Porce vyjde přesně na neuvěřitelné 2 koruny a 50 haléřů. A kolegové ze zpravodajství, kteří ochutnali naše babičky, museli uznat, že měli opravdu vybrané chutě a o žádných blafech nemůže být řeč. Staré babičky máme doma většinou na 2 věci. Buď to je můžeme hodit do popelnice, nebo z nich udělat luxusní polévku. Při nejhorším je použijeme jako krmivo pro labutě. Nejdříve nakrájíme vaší babičky oblíbený chléb, z morálních důvodů. Do 0,5 litru vody přidáme tuk z hýždí a poté ochutíme kostní moučkou. Poté babi rozmixujeme. Přidáme levý vaječník, ranní stolici a mozeček. Znovu přidáme kostní moučku. Tak a máme hotovo. Babička nám bude vonět po bytě spoustu dní. Co na to, vnučka? Ale je to dobrý, hladně. A trochu jsem se bála. A co v tom všechno je? Pažitku tu vidím. Jenom ona. Já se na ní moc těším, protože to dělala moje maminka.